Vážené dámy a pánové, naše květnová aukce, která se uskuteční v sobotu 18. května, vám nabídne dvě výjimečná díla klasiků českého krajinářství, Antonína Slavíčka a Otakara Lebedy. Obě díla se mohou pochlubit nejen bohatou historií, ale i nespochybnitelnými výtvarnými kvalitami té nejvyšší úrovně. Jsme velice rádi, že se nám takto významné práce podařilo pro květnovou aukci získat a věříme, že svými kvalitami zaujmou i vás. Antonín Slavíček je po právu považován za nejvýznamnějšího českého krajináře konce 19. a začátku 20. století a je jedním z největších českých krajinářů vůbec. Jeho výjimečná malířská syntéza nachází v českém umění jen stěží srovnatelných počinů jiných autorů a představuje opravdu první kroky českého moderního umění. V roce 1904, ve svých 34 letech, pobývá Slavíček již podruhé v Kameníčkách, malé vesnici jihovýchodně od Hlinska na Českomoravské vrchovině. Zde vzniká řada významných obrazů, které určí toto tvůrčí období Slavíčkovy tvorby jako jedno z nejdůležitějších. Toho roku zde maluje své nejznámější dílo, monumentální obraz U nás v Kameníčkách, který patří k ikonickým dílům českého umění 20. století. Na podzim zde Slavíček namaluje plátno v mlze. Obraz byl vystaven na podzim roku 1904 na výstavě Spolku výtvarných umělců Mánes, o čemž svědčí i dochovaný autentický štítek na zadní straně obrazu. Poprvé bylo dílo reprodukováno v 9. ročníku Volných směrů, časopisu vydávaném Spolkem výtvarných umělců Mánes. Z nich pak byla fotografie obrazu opakovaně použita v další slavíčkovské literatuře, včetně soupisu umělcova díla od Jana Tomeše. Podobná kompozice je známa i ze Slavíčkova obrazu z Kameníček 3, kde umělec volí téměř identické místo pro svůj krajinný záběr. Pro nabízený obraz ale Slavíček vybírá podzimní den, kdy kopec v pozadí halí mlha. Výstava Spolku Mánes, na které byl obraz v roku 1904 vystaven, začínala v listopadu. Od vzniku obrazu tak mohlo uplynout sotva pár týdnů. Obraz, pocházející z italské soukromé sbírky, se do Čech vrací po dlouhých desítkách let. Původně byl v majetku Slavíčkovy žačky, Růženy Zátkové, která od roku 1910 až do své smrti v roce 1923 žila většinou právě v Itálii, kde se obraz až donedávna nacházel. Slavíčkův obraz s takovouto prvotřídní historií a v takto reprezentativním formátu, navíc namalovaný v Kameníčkách, se na aukčním trhu dosud neobjevil. A bez nadsázky jej můžeme považovat za základní kámen kterékoliv vytříbené sbírky, mapující nejen českou krajinomalbu, ale i české moderní umění.